Chybil si mi těch pět let, chlape, oni budou fakt šťastní tě vidět. Hej, co se děje všichni? Podívejte, kdo vysel kolem. Karle, hej, dobré tě vidět. Nemůžu uvěřit, že je pryč, chlape. To je další pohřeb, od kterého si utekl, hlupáku. Stejně jako od Briana. Hej, ona byla moje máma taky. Ne posledních pět let, afroameričané. A kam kurva si ty myslíš, že jdeš? Co ti bys obličeje, jdu vidět Cezara. Peklo si, děvče. Nebudeš s ním dělat nepořádek? Víš, že máme hovězí? Podívej, miluju ho. A kdo kurva Aspoň si? mám zásadu! A hádám, že to s tebe dělá vzpřímeného Američana. Karle řekne. Karel mi neřekne hovno Dokud veno. má pomlský pro její práva, nerespektuje tě a nevrtví. pekelně to chceš říct. Jako by to byl tvůj podnik. tam tě sladký. A hovno, tady jdeme znovu. Tohle hovno je opravdu v prdeli. Všechno. Co myslíš? Co krom tvé matky býti mrtvou? Věci jdou fakt špatně. Tady ukážu ti běžící muži. Tony je pohřben támhle, malý ďábel tamhle, velký ďábel tamhle. Chlape, je to šílený. Všichni vybuchují na hlpáky poprvé, ptají se na otázky podruhé. Kouláci, jedou kolem, přichází. O, oh, vatko mrdač, moje auto. Musíme zpátky do kapuce. Chlape, je to šíleně kulatý tady. Vem si kolo a pedál, ani ty jsi to nezapomněl.